my dnešní vlog začínáme tím, že jdeme do lékárny, protože jsme měli takovou noc, kdy jsme skončili trošku v nemocnici, veď Milonko? No tak jdeme, protože se tady sjíždějí auta, ať jsme co nejrychleji z doma, já vám to pak řeknu. Jsme doma, Milonka po jídle, dávali jsme jí teď medicínu. Tady to má teda do ouška, bolí pravý ouško. Dvě kapky má brát po dobu 5 dní, 3x za den. Tohle jednou denně, 3,5 ml, to je na ten hrozný kašel, který nám teda přetrvává už dlouho. Pak jsem scháněla sprej do nosu, ten jsem tady teda nesehnala, taky tam mají tyhle kapky, ty jsem si přivezla z Čech, ale ona má radši spreje. To jsem tam vůbec jako nesehnala pro děti, takže budeme se pokračovat v kapičkách. Pak jsem tam koupila tady paracetamol, protože nám došel, já jsem měla vlastně paralen syrup pro děti. Tohle mi paní lékárnice řekla, že je to nějak to samý. No a pak jsme dokoupili tenhle ten krém na tělíčko po koupání, protože ho minule Majky koupil na zkoušku a vyhovuje Milonce. Je to teda pro velmi senzitivní eczematickou až jakoby pokožku, takže to je velmi šetrný a celý jsme ho vypotřebovali, tak jsem koupila novej. Ceny já přesně nevím, abych vám dala porovnání. Milonce tady platíme vlastně pojistku. Pojišťovnu tady má Allianz. U nás má se mnou ministerstva vnitra, já a Milonka. Takže nějaký příspěvek od pojišťovny tam je. Třeba tak na krém určitě ne. Ten stál $59. To je strašný, co? A vlastně za tyhle ty dvě medicíny, nebo za tyhle ty tři, jsem platila $50. Mluvím teda v amerických. Takže určitě tam nějaký příspěvek bude, protože tady to je jako jinak dost dražší. Aspoň vidíte, že naše zdravotnictví, naše léky, ještě to není tak jako hrozný. Já se vás takhle na sebe otočím, ať nemluvím tam jako do stolu. Nevím ani kolik včera jsme platili v nemocnici, a já nevím, já jsem tady ten příběh asi vlastně neřekla. Já jsem si vás tady přendala ke stolečku, protože si tady potřebuju jedno video, co tady pro vás stahuju, vložit. Tak, v podstatě ten příběh byl, že v pondělí já jsem Milonku teda do školičky nedala, domluvili jsme se tak s Majkým. Po celý den byla tak jako v pohodě, akorát prostě občas se pokašlávala, ale takový ten hnusný kašel. Spíš jsem nechtěla, aby se jí z toho něco ještě jako vytvořilo. No a večer, máme takovou rutinku teď, že večer před posty, než si jde lehnout, tak trénujeme šase a plie. Takže měla trošku takovýho jako kardia pár minut, no a šli jsme si lehnout a říká, že jí bolí ouško. Po chvíli, co mají kýče z pohádku, tak že fakt jí jako bolí ouško, já říkám, no tak to je pěkný, já tady na ouško nemám žádný kapky, nic, horečku neměla. Majky začal volat do doktorce, ta říká, jak jí dáváme paracetamol a kapky a do nosu a to, takže všechno děláme jako dobře. A že by bylo dobrý, kdyby vydržela do rána, do 8, až se na ní jako podívá dětský doktor, ale že kdyby to teda nemohla bolestí vydržet, takže budeme muset do nemocnice. Což se samozřejmě Majkýmu ani mě nechtělo, protože za prvý vždycky je hrozný čekání, za druhý nevíte, kolik bacilů si tam ještě nabalíte a většinou takhle v noci nemocnice, tak to jsou takový ty případy, že jo, bouračky a ožralí, svetovaný a prostě takový ty, že úplně nechcete být prostě v noci v nemocnici. Milonka si prostě to vyžádala, fakt jako brečela, že jí bolí ouško a že chce jít k panu doktorovi. No a jelikož to bylo to ucho, tak jsem nechtěla, protože vím, že bolest ucha je fakt jako hnusná, tak jsem nechtěla, aby trpěla víc, než jako musí. Tak jsem si zase řekla, když jí dají ty antibiotické kapky už v noci, tak třeba už jako druhý den to bude jakoby lepší, že jo. Já jsem tady ještě zkoušela googlovat v noci nějaký babský rady a tam bylo jenom jako, že jak si člověk lehne do vodorovné polohy, takže do toho ucha jdou tlaky a že to prostě bolí. Ať se snaží spát s vypodloženou hlavou, polštáře a to, tak i když jsem jí dala do toho polosedu, tak stejně vždycky po chvíli je to bolelo. Tak jsme se zbalili, Mistina samozřejmě na nás koukala, kam noci jedeme, že jo, nechali jsme jí tady teda rozsvícíno. Tak jsme se oblíkli a odjeli jsme do nemocnice.
kde musím říct, že mě potěšilo, že tam jako nikdo nebyl. Jenom teda vrátnej, který zavolal, aby si pro nás nějaký doktor přišel. Čekali jsme tam fakt dlouho. Třeba hodinu, než si pro nás teda doktor přišel. A to ještě tak, jako že pro vás nepřijde doktor, ale vlastně pustí vám vlastně nejdřív k sestřičce, kde vlastně musí proběhnout celá taková registrace, která je docela jakoby dlouhá. Popíšete, co je, jo, jak dlouho to trvá. Já jsem ještě vzala do tašky všechny ty léky, které jsem jí dávala, aby si to všechno napsala, aby to bylo jako rychlejší, abych jí to nemusela vysvětlovat, že když to uvidí, tak to bude rychlejší. No ale oni stejně měřejí tlak, jo, z prstíku jí, vážili jí. Ale ona teda děsně spolupracovala, pro ní to byl zážitek, ani nekvíkla vůbec, prostě z těch pohádek a s kokomelou na písniček zná, jak to jako chodí u doktora, tak už viděla tyčinku, tak otevřela pusu a to, takže spolupráce je úplně jako úžasná. A pak jsme zase čekali, no a pak teprve jsme šli k panu doktorovi, kterýmu jsme to zase jako přiříkali, takže už jsme tam byli jako 2 hodiny. Byla skoro 1 hodina v noci. No a pan doktor se podíval, poslechnul jí a řekl, že jako nikde dole to nemá, že prostě má asi virus tady prostě v těch částech, proto jako že jí bolí ucho a že má velký kašel, že to má prostě v těch dutinách. Tou léčbou, tím paracetamolem to dělám jako dobře a ti to teď dávám pravidelně každých jako 6 hodin a jenom do toho ucha se jí kouknul a řekl, že to tam má začervenalý, teda jí napíše antibiotický kapky 5 dní a že to bude jako dobrý. No Melonka úplně v pohodě si nechala kapky nakapat do ucha, vypila tam i z injekční stříkačky syrup, já takhle když jí dávám syrup, tak prostě vím, že to nemá ráda, že to je přeslazený, tak jí to vždycky ještě dávám do vody a ředím je to s džusíkem jablečným. A aby to cítila co nejmín, no tak tam jí to sestřička nabrala do injekční stříkačky, vrazila jí to do pusy, stříkla, Melonka ani nemrkla, prostě jo, spolupracovala všechno. Tam jí do té stříkačky dali teda jakoby ibuprofen dětský, že jí přišla bolest na těch pár hodin a káplí ty antibiotické kapky a musím říct, že než jsme tam dostali teda nějaký výstupní papír nebo recept, co si máme druhý den v lékárně koupit, tak za těch pár minut najednou byla úplně jako v pořádku. Dojeli jsme domů, jo, ještě prostě tady s Mistinkou, je, ty jsi na mě čekala, tohle. Přijeli jsme domů a krásně jako usnula, vyspala se až jako do rána, do 8 asi. A druhý den jsme jeli vyzvednout ty kapky a to už tady jste viděli ty záběry a to jsem vám chtěla jenom tady uvíct ten příběh, aby jsem vás zavedla do toho kontextu, proč jsme skončili v nemocnici. Teď jsem si udělala v 11:30 kafičko a dám si k tomu bábovku. Potřebuju nějakou energii, sladký. Bylo to trošku takový výživnější ta noc, no. Tady odmašťuju pekáč, nalekněte se, nalila jsem tam teď horkou vodu, měla jsem totiž nádobí a já nesnáším, když je to hrozně masný, takže to do té jarové vody dávám. Když je to takhle trošku už odmaštěný, klidně mi mlíko do lednice. Jdu si udělat tu malou coffee pauzu a začnu konečně něco vařit. Dneska jsme nějak jako ve skluzu. Jede na to. Stinka už tady zase mluvila v hladící paní. Ostrova, jak už to u mě bývá, tak zase po mini pauze se hlásím. My jsme dneska po čtyřech dnech se vrátili zase do rutiny školka, protože Melonka vlastně v pondělí, jsem vám říkala, jak kašle, tak nakonec nešla do školky a pak v pondělí v noci jsme byli na pohotovosti s Ouškem. Všechno naštěstí už v pořádku, prostě horečku vůbec nedostala, ale doktor řekl, že pravděpodobně prostě má virus tady v těch částech, že vůbec jako se jí to dolů na produšky nebo to nedostalo. Putovalo jí to, že právě jeden den jí zabolelo Ouško, druhý den jí tady zabolela tvář, třetí den si stěžovala na krk, no takže dostala kapky do nosu, kapky do ucha a vlastně
medicínu na kašel. Kašel teda ještě trošku má, ale tak kašel vždycky se dolečuje tak jako třeba 10 dní. Je v plný síle, pořádku, plná energie. Včera vlastně pozdě odpoledne jsme zkusili i tancování. Jako dobrý, přes noc už se mi nebudí, nekašle. Takže dneska při pátku jako na rozjezd, šla v pátek do školky, teď prostě na 2 hodinky tam jenom nechám. A pojedu pro ní tak jako, že na rozjezd zase skoro po týdnu, aby si pohrála a měla za ten týden jako nějaký pozdvižení a nějakou změnu. Taky hlavně teda důvod je, protože mám na dnešní ráno masáž. Jo, teď na 9. mám masáž, takže už jsem tady u Juny, u mý oblíbený balinésky. Já jsem právě tuhletu masáž dostala od Majkýho k Valentínu. Ten valentýnský týden prostě jsme toho měli dost. Tenhle ten vlastně týden jsem se teda věnovala hlavně melonce, takže jsem to už jednou jako rušila. A dneska už podruhé se mi to nechtělo rušit, protože samozřejmě to nabourává plán i samotný Juni, znám to i já, že to nemám ráda, když mi ženský prostě rušej pak domluvený online schůzky, když už jste na to mentálně připravený, čas na to máte vyhrazený a tak. Takže i z toho důvodu jsem si říkala, budeš mít prostě školku na 2 hodinky na rozjezd, já si sfouknu tu masáž a nebudu to prostě už rušit, takže si to jdu užít. Takže si tady beru svůj certifikát a vyrážím. Nákupu. Já jsem koupit hlavně pití, nějaký džusy a potom jsem se stavila koupit dárek melonce k narozkám. Dostane doktorku, miluje si teď hrát na doktorku od té doby, co jsme byli tady na té pohotovosti v nemocnici, tak téměř každý den nás s Majkem poslouchá, hraje si na doktorku. Ona to tam fakt jako dělá, zvládla velmi dobře a hrozně jí to tam bavilo. No a pak jsem mi ještě vzala takovouhle čelenku na oslavu, aby měla a uvidíme, co ještě, když tak koupíme potom s Majkem. Tohle to je takovej dáreček, který jí možná dám na té oslavě, ale ta oslava je vlastně 2. v sobotu a ona má narozky 6. v týdnu, tak pak společně ještě si něco vymyslíme. Vzala jsem vás sem do téhle zadní místnosti, vůbec tady není dobrý světlo, ale já vám chci ještě ukázat jednou ty goodie bag. Pořád o nich teď v posledních videích mluvíme, tak abyste měli představu, co jsme s tou melonkou dělali. Asi se i hrozně potím, jsem po tréninku, po sprše, takže to ještě všechno jako dojíždí a je tady fakt jako teplo. Tak, tady máme připravený goodie bags do školky. Těch máme necelých 30, myslím 27. Mám to už rozdělený pro kluky a pro holky, protože kluků je víc. A ještě jsem to paní učitelce takhle rozdělila samolepkou. Kluci mají zelený, až to bude rozdávat, a holky mají červený. No a rozdělila jsem to pro kluky a pro holky, protože holkám jsme tam dávali třeba tyhle ty pravítka s podkovičkama, protože melonka to má teda v tématu koníků. Pak tady mají takovýhle gel, kde uvnitř mají koníka. A pak většinou má každý dítko stejný, že tam mají nějakou sladkost, nebo nějakou sušenku, lízátko, tetovačku. Nemají to úplně všechny stejný, protože vždycky 27krát jsem to jako nenašla. Tahle holčička tam má třeba hřebínek s koníkem. A má tam třeba tuhletu hru s koníkem a s kuličkou. Jo, ale zase tam má sladkost. Zase tam má i lízátko, tetovačku. Takže je to různý. A klukům právě ty hřebínky nezajímají, že jo? Tak ty tam mají třeba... Jo, každý dítko tam má ještě takovouhle frkačku. Holky červenou, kluci zelenou. Tuhle tu narozeninovou frkačku, zase tady mají sladkost a klukům jsem dávala koníky nebo takový kloboučky. No, já to nechci už si rozhazovat, ale mají tam prostě malýho plastovýho koníka,
nebo tam mají místo čepičky Happy Birthday, tak tam mají prostě jako bojský klobouček. Takže to má Melonka do školy a to ponese si ve středu normálně v den narozenin do školičky. No a v sobotu teď má tu svoji jako party. To už jsme dělali jenom pro pozvaný. Tam bude mít 7 dítek, s kterýma se jako nejvíc potkává, baví, má nějakou interakci. A těm jsme dělali teda takovýhle taštičky, kulíbek. Vždycky tady mám ze strany jméno, abych to taky nepopletla, protože zase kluci mají něco jiného než holky. Ale je tam v té taštičce zase třeba prkačka, klobouček, sladkost, džusík, pak tady mají takovýhle ty snídaňový cereálie, různý, někdo má čokoládový, někdo má tyhle barevný, mají tady takovýhle bločky s koníkem, přívěsek na klíče ve tvaru podkovičky, sponky rozházený, tam mají holky, mám aspoň vylovím jednu zase lízátko, klasika, sponky. Jo, tu hru taky s koníkem tam mají. Kde mám ty sponky? Tady, ty jsou malý. A kluci tam mají vlastně místo těch sponek, nebo místo těch koníčkovských deníčků, zase koníky. Většinou v těchto goodie bags jsou jakoby sladkosti, ale hodně do toho dávají jakoby nezdravý věci. A já jsem se to snažila nějak směřovat jako sladkost, ale ne tak hroznou, hlavně ne nějak extra čokoládu, aby se to neroztálo tam na tom sluníčku, a spíš takový miniaturní hračky. Máme tady nějaké kurčičí, co bych vám načala. Tady záměr. Jo, docela mě překvapilo. Říkala jsem Melonce, dvě tvoje jakoby největší kamarádky ze školky pozveme taky. Tak mi pojď ukázat, který to jsou, a tím dám pozvánku. A představte si, že to byly oba kluci. Eliem a Zamir. Takže, helejte, budeme mít kámoše kluky hlavně. Jo, tak klukům jsem tam dávala zase tyhle ty koníčky. Dala jsem jim tam dva vždycky a dávala jsem jim tam modelínu. A jinak tam mají vesměs to samý. Zase cereálie, kokíno nějaký, lízátko, džusík. Na tohle vždycky právě vzpomínám. Na nějaký tyhle ty obchody v Čechách, já nevím, to tedy, Pepko a různý takovýhle prostě obchody. Na to vždycky strašně vzpomínám. Protože tady, když už něco se vám povede najít, tak třeba se mi to povedlo, já nevím, 5krát, jo. Někdy, třeba 10krát, ale pak je to těžký, jak to jako nakombinovat, aby to bylo tak jako vyvážený v těch balíčkách, a nechci dělat jakoby rozepře mezi dětma, že jo, že jeden to otevře a bude mít radost tohohle, druhý to tam jít nebude. No, bylo spíš náročné to prostě takhle jakoby nakombinovat. Mějte se hezky, aloha z ostrova, děkuju vám za sledování, doufám, že vy, co jste začali přes novou výzvu, takže v ní pokračujete. Budu rozhodně ráda za každou zpětnou vazbu a feedback na tuhletu výzvu, protože schválně jsem ji stanovila tak jako v uvozovkách jednoduše, jeden cvik, každý den jednu minutu, aby jsme postupně mohli navazovat. Doufám, že to bude mít úspěch a že opravdu vydržíte až do konce a že tady v hlavě, což je cíl ty výzvy, si to uvědomíte, dokážete a fakt těch 30 dní si odškrtáte a na konci měsíce budete mít se sebe skvělý pocit. Mějte se hezky, těším se příště.